Já vás vítám tady na přednášce o soudci Ókovi a mytologii. Já jsem Evane a ráda vám popovídám něco o různých bůžcích, démonech a zvyklostech, které se objevují v soudní síni u soudce Óky. Na začátku jenom varování, že budu nekonzistentně používat označení bůh, bůžek, bytost a podobně, protože nemáme úplně ekvivalentní překlady k některým typům. A na začátku, proč tato přednáška, proč v ní vystupuje soudce Óka? Tak soudce Óka, jestli ho znáte, je celkem oblíbená fiktivní postava, ale je tam skutečný příběh na pozadí. Je to univerzální archetyp spravedlivého soudce, který vždy vystupuje na straně běžných lidí, hájí jejich zájmy a i přes složitost japonského právního systému se postará o to, aby padouch byl potrestán a nevinný, aby vyváznul. V jeho příbězích vystupují témata srozumitelná napříč kulturami. Máme tady spor dvou matek o dítě, což je oblíbený typ příběhu v mnoha kulturách. Máme tu obecné motivy jako lakomého lichváře a nepoctivé obchodníky a vždycky si rádi přečteme o tom, jak je někdo takový potrestán. Je to celosvětově známá postava, i když jeho první příběh byl do angličtiny přeložen v roce 1908, a v roce 1956 po válce se objevil v USA pod překladem jako Šalamoun v kimonu. A je to dodnes oblíbený protagonista mnoha adaptací. Tady mám obrázek z moderního vlastně historického dramatu o soudci Ókovi a pod tím jednu jeho anime podobu. Samozřejmě, abyste poznali, že jde o moudrého soudce, tak má anime brýle. Bez toho by to nešlo. A pak je tu spousta zajímavých adaptací typu gender switched verze, kdy má milostný poměr se Shogunem, protože je to žena a tak dál, ale jsme na anime festu, takže takovéhle věci vás rozhodně nemůžou překvapit. I přes všechny tyto podoby zůstává vždy několik jeho vlastností. Jedná se o soudce či úředníka, který je moudrý a nebojí se používat občas nekonvenční metody, aby mohl rozsoudit spor tak, aby vždycky zlo bylo potrestáno. No a proč soudce Óka u nás, proč jsem si říkala, že na tuhle přednášku může přijít pár lidí, je, že u nás má tradici od 80. let, takže možná vy nebo vaši rodiče jste vyrostli s touto úžasnou knížkou Příběhy o soudci Ókovi, nebo s touto ještě úžasnější televizní pohádkou Rozsudky soudce Óky, kde soudce Óku hraje Miroslav Donutil. Najdete ji na YouTube. Je to studiová pohádka, takže pro zástupce Gen Z u nás bych chtěla říct, že v 80. letech zde opravdu nebyli česky mluvící japonští herci a proto je v pořádku, že Miroslav Donutil hraje japonskou postavu. Doufám, že mu to odpustíte a nebudete se snažit to smazat z YouTube, protože je to perla. A veškeré dekorace a kostýmy jsou evidentně dílem někoho, kdo se opravdu o tu kulturu zajímal, ale neměl na to dostatečný rozpočet. A je to dokonale, doporučuji shlédnout. Nicméně ještě předtím zde byla tato kniha Příběhy o soudci Ókovi od paní Hrdličkové, která byla velice zajímavá překladatelka. Mimo jiné pak dostala Řád vycházejícího slunce za zásluhy o šíření japonské kultury v České republice. A její životní příběh je plný mnoha zajímavostí. Například se svým manželem během druhé světové války, když byli nuceni pracovat v nějaké továrně, tak zjistili, že tam jsou lidé, co organizují kurzy šermu, a tak začali chodit na kurzy šermu a naučili se v roce 1944 šermovat fleretem. A v 50. letech, když pak byla paní Hrdličková ve Spojených státech, tak se tam chvíli živila jako instruktorka šermu. Kromě toho, že spolu s manželem aktivně překládali věci z japonštiny, čínštiny a také několik knih o tom, jak správně pěstovat bonsaje. Dodnes se dají pořídit normálně v knihkupectví.
Tato kniha Příběhy o soudci Ókovi, kromě samotných příběhů, a tedy je prezentována jako japonské pohádky, poskytuje docela detailní vhled do kultury Japonska 17. a 18. století. Hodně příběhů obsahuje zmínky o různých rituálech, o dobových reáliích. Když jsem po návratu z Japonska si tuto knihu znovu otevřela, tak jsem byla až překvapená, jak moc věcí tam je dobře popsáno a co jsem vlastně tak nějak mimo děk věděla a pak jsem někde viděla na cedulce v muzeu. Takže pokud máte chuť se začíst a vnímat trochu víc než to jádro příběhu, tak se tam dozvíte mnoho zajímavých informací. No a řekla jsem něco o fiktivní postavě, ale bylo by nefér nezmínit i tu skutečnou postavu zatím. A soudce Óka opravdu existoval, to je skvělé. Opravdu působil jako úředník, soudce, náčelník policie a několik dalších funkcí. Nicméně s těmi příběhy je to takové různé. Velká část věcí, co se vypráví, je dokázáno, že jsou vlastně případy jeho kolegů a následovníků. Některé jsou přejaté z různých křesťanských, tibetských i indických motivů. A vlastně jsou to velmi pěkné případy, ale kromě asi jednoho nemůžeme říct, jestli se opravdu vůbec mohli odehrát v době soudce Óky. Přesto všechno, to byl velice zajímavý pán, který pocházel ze samurajské rodiny. Pokud někdo máte doma tu knížku, tak tam je první kapitola takový úvod jeho životního příběhu, která je docela věrně napsaná. Byl adoptován jinou samurajskou rodinou, dostal se do mnoha různých patálií a první vlastně důležitý post obsadil až v 35 letech, kdy byl jmenován soudcem v takové zapadlejší venkovské oblasti ve městě Yamada. Ve městě Yamada měli dle legendy dlouhodobý spor mezi dvěma klany o tom, komu patří rýžová pole, a soudce Óka ho tak spravedlivě rozsoudil, že nechal jedny farmáře, řekl, výborně, tato pole přepadnou těm farmářům, kteří na nich vypěstují nikoliv více rýže, ale více červených fazolí. A jeden z těchto klanů tajně dlouhé roky zdokonaloval své umění pěstitelství fazolí, tak se jim podařilo tuto soutěž vyhrát. To praví legenda. Ovšem, podle informací minimálně na Wikipedii se tento případ stal někdy až 50 let potom, co tam soudce Óka působil. Jisté ovšem je, že v Yamadě působil a díky svým nekonvenčním rozsudkům si získal pozornost místního šlechtice, budoucího šoguna Yoshimuneho, který v adaptaci Óku je velice pohledná paní. A Yoshimune se později stal tak trochu nečekaně šogunem, protože šogun, který se měl stát šogunem, byl vlastně malý chlapec, který záhy zemřel. A pamatoval si na soudce Óku a povýšil ho na to, na pozici soudce v Edu, tedy Tokiu v hlavním městě, což byl nekonvenční krok, protože přeskočil spoustu lidí, kteří tam čekali, dosadil tam neznámého člověka z venkova, který navíc byl známý tím, že nebere úplatky, takže z toho nikdo nebyl úplně nadšen. A soudce Óka zde přijal jméno Óka Echizen a vlastně nastartoval další část své kariéry. Pokud zabrousíte po této přednášce do knihy Příběhy soudce Óky, tak ten šogun Yoshimune je ten samý Yoshimune z příběhu o pytlácích a kachně. Takže si můžete říkat, to fakt na něj zapůsobil tím, že ho nechal zavřít do vězení, tak naštěstí Yoshimune ocenil jeho spravedlivost a nešel cestou osobní pomsty jako spousta jiných šogunů a šlechticů. Takže nyní se soudce Óka přesunul do Eda, kde se odehrává i velká část jeho příběhů. Bavíme se o době šogunátu, kdy nyní Tokio se jmenuje Edo a je vlastně nově vznikající hlavní město. Nemá ještě úplně zavedenou strukturu, spousta lidí do něj teprve přichází, takže také to město vzniká a vzniká s veškerou infrastrukturou. Soudce Óka byl jednu chvíli pověřený dohledem nad budováním města a
byla to trochu nevděčná pozice, ale on ji vzal opravdu od podlahy a postaral se o spoustu věcí, jako aby byly dostatečně široké mosty a dalo se po nich dobře projet. Měl na starosti protipožární opatření, tak udělal spoustu nepopulárních opatření, jakože musí být velký rozestup mezi některými čtvrtimi, aby požáry tak snadno nepřeskakovaly. Zavedl sbor dobrovolných hasičů a velice ho vylepšil, například tím, že se postaral o to, že dobrovolní hasiči museli být organizováni do sboru a každý sbor měl jednu budovu s vyhlídkovou věží, ze které mohl dřív vidět, když někde začalo hořet. Nám to možná nepřijde jako tak velký problém, ale v Edu měli během 200 let asi 1800 velkých požárů, což znamená, že muselo vyhořit aspoň 20 domů, aby se to klasifikovalo jako velký požár. A nejpopulárnější způsob hašení požárů byl, že v jednotkách hasičů byly dřevorubci a ty strhly domy, aby zabránili šíření ohně dál. Tamhle nahoře máme obrázek jedné paní, o které se tam vyprávěla legenda, respektive tato paní opravdu žila, bylo jí 15 let, když její dům vyhořel a jako uprchlíci čekali v chrámu, kde se velice zamilovala do jednoho chrámového služebníka, takže o rok později zapálila jejich dům, aby se s ním mohla opět setkat. Bylo to natolik absurdní, že se to stalo velice oblíbeným tématem mnoha divadelních her, ještě navíc protože trestem za žhářství bylo upálení a tehdejší soudce se jí snažil ochránit. V té době druhého požáru už jí bylo 16, ale tak říkal, tak je ti 15, že? To by se vyhnula tomu trestu smrti. A ona odpověděla, ne, je mi 16. No. Pokud se vás někdy budou na hranici ptát, kolik je vám let, tak radši míň, to většinou pomáhá. Tak to zrovna nebyl soudce Oka, ale klidně by to spadalo do jeho případu. Víme o něm, že se zasadil o výstavbu nemocnice pro chudé a že mimo jiné měl třeba instalovanou schránku připomínek na soudním paláci, což bylo na 17. a 18. století velice progresivní krok. Dostal později na starosti i správu chrámu, kdy podle některých zdrojů to bylo trochu za trest, protože neměl dostatečné vysvěcení na to, aby mohl chodit na půdu chrámu a neměl vlastní kancelář v Tokijském paláci, takže musel chodit a bavit se se všemi mnichy venku před chrámy o tom, co je zapotřebí udělat. Nicméně i tak se o to staral. Jeho svědomitost a spravedlnost se stala takovým prototypem v lidových vyprávění, že po jeho smrti si rádi promítali lidé, ano, takovéhle úředníky potřebujeme. A kdykoliv se někde stal zajímavý případ, tak byl připsán soudci Okovi a jeho legenda žila dál. Kromě toho existuje ve městě Chigasaki každoročně v dubnu festival Oki. Z něj máme obrázek tamhle dole. Je to festival, kdy se městem prochází právě sbory dobrovolných hasičů a hraje se tam mnoho divadelních her z příběhu z doby soudce Oki. A my se teď podíváme na některé slavné případy a protože téma letošního Anime Festu je mytologie, tak se podíváme na to, co se v těch případech někdy neřeklo. Asi nejznámější případ je případ spoutané sochy. Tady k němu máme motivační obrázek. A teď si řekneme ve zkratce, co se tam vlastně stalo. Protagonistou je poslíček Jagoro, který má doručit zásilku hedvábí na druhý konec města. A protože jde přes den v létě, v poledne ho přepadne únava a lehne si o sochy bůžka Jizoa, který je ochráncem pocestných. Během toho, co spí, mu ovšem zásilku někdo ukradne, takže bůžek ho moc neochránil. Proto běží honem k soudci Okovi vysvětlit, co se stalo a soudce prohlásí jasně, běžte, spoutejte sochu a prosím předveďte ji k soudu, nedodržela svoje povinnosti, neochránila. Tak soudní úředníci se tam vydají, což pochopitelně způsobí rozruch.
Vždycky v těchto příbězích mi přijde, že spousta lidí nemá co na práci, takže se tam vyskytne veliký dav zvědavců, všichni sledují převoz svázané sochy městem a nahrnou se do soudní síně, kde soudce OK nechá zavřít dveře, tak jako tady teď, a řekne tak vážení, a teď zaplatíte pokutu. Ty ne, je to v pořádku. Ale všichni, kdo přišli do soudní síně, musí zaplatit pokutu, nakonec místo peněz se stačí donést proužek hedvábí. A co se nestalo? Jeden z těch proužků hedvábí se shoduje přesně s tím typem, který byl ukradený, protože nenechavý zloděj si nemohl nechat ujít příležitost jít se podívat, jak bude proti němu socha svědčit. A socha proti němu opravdu svědčila. Je chycen, socha je zbavena pout a vrácena na místo. Ale stane se zvykem vždy při nevyřešené krádeži jít a sochu spoutat, dokud se zloděj nenajde. Jak si ukážeme o pár obrázků později, těch provazuje tam fakt hodně. Tak to byla zkratka příběhu a jeho hlavní protagonista je Bůžek Džizo. Tohle je popis z příběhu. Najednou uviděl u cesty strom a vedle něj kamennou sochu boha Džizoa, ochránce dětí a poutníků. Taková socha nesmí chybět u žádné japonské cesty a obyčejně si kolem ní hraje houf dětí. Chudák Džizo bývá od nich celý otlučený. Zde musím souhlasit s větou číslo 2. Socha boha Džizoa je opravdu populární, najdete ji všude. Na hlavních cestách, opuštěných cestách. Někdy stává sám, ale mnohem častěji takhle ve vícečetných skupinách. Kdo vlastně je ten Džizo? Možná tušíte, že v Japonsku funguje taková syntéza mezi šintoismem a buddhismem, takže mnoho variací Buddhy je zároveň japonskými bůžky pro specifické potřeby. Takže Džizo je zároveň, a omlouvám se za výslovnost, Kshitigarbha, a je to bodhisattva, tedy typ boha, který ještě nedosáhl úplného osvícení, ještě se nestal tím hlavním Budhou, ale je tak jako čeká na to. Je to už velice vysoká pozice, už má na starosti nějaké patronáty, už může garantovat přání a modlitby, ale ještě není úplně nejvýš osvícený. Je velice oblíbený a často se dělá v podobě mnicha nebo dítěte, má takovou velkou kulatou hlavu. A právě proto se kvalifikoval na ochránce dětí. Když už tak vypadá, tak by je měl i chránit. Často ho najdete s typickými červenými brindáčky nebo šátečky. A to je proto, že červená má symbolizovat radost a ochraňovat před démony. A v Japonsku měli zvyk, že když zemřelo dítě, novorozenec nebo došlo k potratu, tak si řekli, že tedy navážou červený brindáček pro to dítě kolem sochy bůžka Džizoa, aby ho takto ochraňoval na druhém světě, aby na něj dohlédl a aby to zemřelé dítě se tam mělo dobře a mělo v podsvětí radost. Stalo se to natolik populárním, že červené brindáčky se teď navazují nejen na sochy boha Džizoa, ale i na spoustu jiných. A někdy můžou mít krajové odlišnosti, můžou být bílé, můžou být pletené, na mnoha místech jsou například háčkované čepičky. Kromě těch dětských duší ochraňuje i obecně duše hledající cestu do podsvětí a ochraňuje i duše, co ještě jsou naživu, tedy poutníky a cestovatele. To je jeho hlavní funkce v příběhu, který jsme si právě říkali. Ještě je patron hasičů, aby toho nebylo málo. A je opravdu populární nejen v příbězích soudce Oki. Existuje několik japonských obskurních hororů, kde skupina teenagerů zvandalizuje sochu bůžka Džizoa a ten pak chodí a mstí se jim. A nebo v nedávné hře Ghostwire Tokyo, co teď měla update, takže je to aktuální. Když se k němu pomodlíte, tak vám to navýší kapacitu vašich energetických sil. Takže je to opravdu oblíbená socha, ale bacha na něj, žádný vandalismy, nebo se ocitneme místo soudce Oki v japonském hororu.
No a spoutaný Jizo je jedna z variant boha Jizoa. Máme ho tamhle, to je jeho hlava. Tady to všechno jsou provazy kolem něj. A když jsem četla ten příběh soudce Oki, tak na konci je tradičně napsáno a sochu naleznete v chrámu v Tokiu, kdo nevěří, ať tam běží. Je to tak. Nikdy jsem se necítila natolik vytrolená příběhem, co mi řekne, kdo nevěří, ať tam běží, jako když tam člověk přijde a opravdu to tam je. Takže kdybyste někdy byli v Tokiu, můžete se stavit v chrámu Nanzoin, kde mají oblíbenou sochu boha Jizoa. Při každé prosbě nebo přání věřící kolem něj uvážou provázek a měli by ho odvázat při splnění. Přičem lze se modlit za lepší zdraví, za vyřešení krádeží i za šťastné manželství nebo problémy s rodinnými svazky. Protože svazky, tak ho můžete ovázat. V každém japonském chrámu mají tak jako lokalizovanou modlitební destičku, jako u nás jsou turistické známky, tak tam mají vždycky destičku s nějakým typickým motivem. Zde můžete napsat svou modlitbu na destičku s velice ovázaným bohem Jizoem. A každého 31. prosince v tomto chrámu probíhá slavnostní ceremonie, kdy mniši sundávají všechny ty provazy a pak zavážou na 1. ledna jeden nový a takhle pokračují, aby mohli zase vázat další rok. Protože ta socha je opravdu obalená. Tady můžete vidět, jak tam stojí. To není malá socha, to je celkem vysoká socha a ta vrstva provazů kolem ní je taky poměrně tlustá. Takže kdyby to v tom prosinci nesundávali, tak se jim asi nevejde do toho přístřešku, ve kterém zrovna stojí. Takže kdybyste si chtěli zavázat provázek kolem sochy, tak určitě můžete, třeba vám pomůže vyřešit váš problém. Někdy je ovšem rychlejší nahlásit to na policii. Není to jediná spoutaná socha, která se v Japonsku vyskytuje překvapivě, ale máme tu i jiné s různými důvody, proč je kdy někdo svázal. První sochu tu máme v chrámu Risenji, taky v Tokiu, ale podle legendy se tam v těch místech kdysi ukrýval voják, co prchal před nepřáteli a skryl se u sochy boha Jizoa. Jizo se na místě objevil jako mnich, nepřátelé přiběhli, místo schovaného vojáka tam popadli mnicha, svázali, odvedli do zajetí a mnich se pak objevil znovu zpátky ve formě sochy, ale jak byl svázán, tak už na něm vždy byly vidět známky po těch provazech. Z jakého důvodu se pak rozhodli, že ho budou zavazovat dál, to už je nutné řešit s Japonci obecně. Pak máme zde druhého spoutaného boha, to je ten, co vypadá jako, že je v sádře. A jestli jste si někdy dělali sádrové odlitky z papírmaše, tak to je přesně podobný princip. Tento bůh Jizo je spoutaný modlitbami a vy, když děláte modlitbu, tak kolem něj přilepíte další proužek papíru s tou modlitbou, aby bylo vidět, že to myslíte vážně. Ještě tu nemám obrázek, ale existuje i jeden typ boha Jizo, kolem kterého uvazujete provaz na znamení slibu, který jste dali. Zda u těchto dalších bohů také mniši mají sundávací ceremonie, už jsem nikde nenašla, ale podezírám je z toho, že ano, protože zase jinak by se jim tam dávno nevešly. Ale je to skvělý biznis, kdybyste chtěli být provazníkem v Japonsku. Určitě se stavte u některých z těchto chrámů. Jako normálně si tam lidé kupují modlitby, tak si tam kupují i hezké kousky provazu, které tam mohou uvázat. Tak, to jsme si dali tady nejznámější případ a přesuneme se na zdánlivě nevinně vypadající spor dvou matek. Obě dvě to dítě chtějí, jenom kdyby to nebylo jasné. Takže tady máme soudce Oku, dvě matky a syna. Je to klasický příběh, který můžete znát i z legend o Šalamounovi. Obě dvě matky prohlašují, že syn je jejich a soudce, ať už Šalamoun, Oka nebo jiná mytologická varianta, jim dá nějaký úkol, ve kterém se prokáže, že pravé matce záleží víc na tom, aby to dítě bylo v pořádku, než na tom, jestli vyhraje.
V legendě o souci Okovi ho nenechává přeseknout mečem, ale podle jedné varianty jim řekne, že se doslova o něj budou přetahovat a která vyhraje, tak ta ho má. A matka, která jak dítě začne brečet, tak ho pustí, tak je ta pravá matka. V jiné verzi této legendy, kterou najdete v příbězích o souci Okovi, vstupuje do hry i věštění osudu z dlaně. Soudce prohlásí, že v budoucnosti chlapce vidí období, kdy bude velice nemocen a upoután na lůžko a v ten moment matka, která byla nepravá, o něj přestane mít zájem a nechá si ho matka pravá. Zajímavé na tom je, že příběh se odehrává na Den chlapců, který byl velice populární v období Eda, protože napřed bohaté samurajské rodiny chtěly slavit to, že mají budoucí samuraje a zároveň je chtěly ochránit od zlých duchů. Proto se v tom obřadu používaly hodně motivy kosatců, které připomínají meče a mají zázračné léčivé ochranné a jakékoliv jiné účinky. Zvykem bylo mít očistné lázně s kosacovými listy a květy, mít kosace v saké pod polštářem na střeše vyvěšené jako dekorace všude kolem. Zároveň se tam staly populární tyto kapří balóny a také vystavování figurek samurajů, zbraní a zbroje. Zatímco v tom 18. století se opravdu otec samuraj vystavil svou samurajskou zbroj, tak ve 20. století se staly velice populární minifigurky. Představte si, že slavíte Den chlapců a tak půjdete i se svým otcem vystavit všechny vaše vojáčky a Lego Star Wars figurky, aby vás ochránili od zlých duchů. Tak přesně tady to je ta pointa. Nicméně za příběhem sporu dvou matek se skrývá nečekaně sekce pro Zaklínače Geralta, protože jde o adaptaci indického příběhu, kdy matka se synem se jde vykoupat a syna se jí rozhodne ukradnout kolem jdoucí vodní démon a sníst. A démonka napřed na dítě hezky mluví, pak ho chytne a utíká s ním. Pravá matka běží, začnou se o něj hádat a před davem zvědavců tvrdí, že jsou matkou obě dvě. Kolem jdoucí bodhisattva, tedy čekající na osvícení Mahosada, nejprve také přikáže matkám tahat za dítě a teď matka, která plačící dítě pustí, tak Mahosada říká, vidíte, to je ta pravá matka, přece jí záleží mnohem více na komfortu toho dítěte a nechce ho tahat. A až potom poukáže na fakt, že druhá soupeřící má zářivě červené oči a nevrhá stín a ve skutečnosti se jedná o démona. Zde je překlad toho originálního textu. Pravděpodobně v Indii mají trochu jiné priority při rozsuzování soudních případů. Naštěstí to tam zmíní aspoň nějak jako relativně brzo, ale také bych tím asi začala. Takže je zajímavé, že na takovém univerzálním šalamounském sporu můžeme najít i poměrně démonické kořeny a myslím si, že všichni chápeme tenhle výraz. Máme tu i mnoho dalších případů. Podíváme se ještě krátce na dva, které v sobě taky obsahují zajímavé mytologické prvky. A jeden je příběh Oka a dva poctivci. Hlavní protagonista je řezbář, který vyřezává sochy bůžků a dostane za svoji práci zaplaceno 3 zlaté, což jsou velké peníze. Nicméně je ztratí a najde je prodavač soba nudlí, který řezbáře hledá, aby mu peníze předal. Když už se tak stane, ani jeden z nich si nechce ty peníze nechat. A tak jdou za soudcem Okou, aby je rozsoudil, což je pro něj velice, velice nová zkušenost soudit tento typ sporu. Zná někdo tenhle případ? Tipnul by si, jak byl rozsouzen? Jasně, Greku. Soudce
Přesně tak. Soudce přidá jeden zlaťák a tím jsou z toho 4 a dá řezbářovi 2 i prodavači 2. Říká, že každý z nich o jeden přišel. Vypadá to trošku jak některé úlohy z matematické olympiády a nebo takové ty tradiční arabské příběhy o dělení stáda velbloudu. Tento příběh pravděpodobně byl spopularizován hlavně kvůli formě japonského divadla, kdy jeden člověk hraje všechny postavy a dává si záležet na tom, aby svým projevem je dobře odlišil, a tohle byla zjevně velice populární hra pro tento typ divadla. Nic moc se tam neděje, všichni se tam jenom hádají. A o čem se tam hádají, je, že ty zlaťáky na začátku byly získány za sochy dvou bůžků, bůžka Daikoku a bůžka Ebisu, což jsou oba dva v podstatě bohové velice oblíbení u obchodníků, výrobců věcí, rybářů, protože přináší bohatství, obchodní úspěch, velký, ať už jako velký úlovek nebo velkou úrodu. Zde je můžeme vidět, v příběhu jsou překvapivě dobře popsáni. Bůžek Daikoku stojí na dvou velkých pytlech rýže a má v ruce takové kladivo obrovské, což mě vždycky přišlo víc výhružné u těch soch, ale evidentně to přináší právě o to větší úspěch. A bůžek Ebisu tady má rybářský prut a rybu pod paží. V některých variacích se bůžek Daikoku kromě jiného věnoval lovu démonů a zajímavě, když si chytnul démona do pasti na zahradě, když nachystal na větev oblíbenou pochoutku a síť a takhle ulovil démona. Takže zase vidíme, že zaklínač Geralt se zde měl čím inspirovat, kdyby byl býval četl tyto příběhy. Společně tito dva patří mezi 7 božstev štěstí a jsou dohromady uctíváni jako bohové, co přináší prostě ten úspěch, prosperitu, štěstí. Je to ten typ boha, který chcete mít ve svém obchodě nebo v kanceláři nebo vystaveného na krbu. A pak ještě tu máme jeden případ o hrnčíři, který změnil víru. A zde máme zajímavou možnost nahlédnout do mnoha typů buddhismu v Japonsku. Já jsem před chvílí říkala, že tam je buddhismus a šintoismus, ale pravda je, že je tam asi 1001 verzí buddhismu a šintoismu. Mezi všemi zen buddhismy, ezoterickými buddhismy a jinými buddhismy zde vystupují příznivci buddhismu Nichirenovy školy a vyznavače Buddhy Amitáby. Podstatou příběhu je, že Nichirenci neboli příznivci Nichirenovy školy buddhismu si myslí, že jejich buddhismus je jediný pravý buddhismus, což je překvapivě ojedinělý názor. Ostatním nevadí koexistovat s spoustou dalších druhů buddhismu. A tito Nichirenci přesvědčí svého souseda hrnčíře, že mu zaplatí a on změní víru. Je tam velký spor, kdy hrnčíř říká, co mi vaše víra přinese? A oni řeknou, no tak třeba 10 zlaťáků, teda 10 stříbrných, pardon. A když budeš věřit v naši víru, tak se ti hrozně znásobí a vrátí. Hrnčíř po nějaké době ovšem s vírou skončí a když to řeší soudce Oka, tak se hrnčíř brání tím, že těch 10 stříbrných propil, takže mu to nepřineslo žádný úspěch, ale naopak strašlivé bolení hlavy a břicha. Spor je poté rozsouzen tím, že hrnčíř peníze má vrátit, pokud ovšem, ale protože už se modlil ve jméně Nichirena, tak za to se musí Nichirenci modlit ve jméně Buddhy Amitáby a to samozřejmě odmítnou a tak se smíří s tím, že 10 stříbrných propil a že nemají úplně nejlepší PR kampaň. Kdo byl tedy Nichiren? Byl zakladatel školy Nichiren Shoshu a ten se rozhodl, že jediná pravá nauka je lotosová sutra, jedna z mnoha buddhistických textů. Snažil se za svého života objíždět hlavní město a říkat, že jeho buddhismus je jediný pravý buddhismus, takže byl několikrát samozřejmě vyhnán do exilu. A tak nepříliš překvapivě došel k názoru, že vlastně nastalo období úpadku buddhismu, které bylo dlouho prorokované a on je reinkarnací Buddhy Vishishtacharitry,
omlouvám se všem buddhistům. A samozřejmě jeho příznivci nadále věří, že došlo k úpadku buddhismu a on je jediný z těch lidí, kdo měl pravdu a jeho buddhismus bychom měli uctívat. Dále je zde Buddha Amitabha, který dle legendy byl kdysi králem, pak se doslechl o buddhismu a tak nechal králování a vydal se na cesty, stal se mnichem a prohledal všechny čisté země světa. To je doslovná formulace, dost přemýšlím, jak to zvládnul, ale zvlášť, když cesty, po kterých mnichové chodí, jsou spíše prašné. Nicméně prohledal všechny čisté země a slíbil, že vytvoří novou čistou zemi, kam se budou moct dostat všichni, bez překážek. Jde o metaforu a ta nová země je oblast vědomí, kde kam, když se dostanete, tak se budete rozvíjet k osvícení a pak se z vás třeba taky může stát Buddha. Zajímavostí v příběhu ještě je, že je zmíněno, že příznivci Nichirenovy školy velice rádi nahlas tloukli do bubínků a hlasitě vyvolávali, že jejich buddhismus je ten nejlepší buddhismus, zatímco příznivec Buddhy Amitáby spíš používal modlitební zvonky. Každopádně nějaký hlasitý hudební nástroj potřebujete vždycky, tak kdyby vás některý z těchto směrů zaujal, můžete se dozvědět víc v příbězích o soudci Okovi. No a kdybyste náhodou nevěděli, co číst samozřejmě, tak vám tuto knihu doporučuji. A potom překladatelka vydala ještě jednu krátkou knihu pohádek jménem Démonova flétna, která by se k letošnímu anime festu velice tematicky hodila. Můžete se tam dozvědět o Ježibabě Jumambě a spoustě dalších zajímavých tvorů. Všechny texty jsou velice krátké, takže pokud se někdo postará o moderní třeba TikTokovou adaptaci, i bez Miroslava Donutila, udělá tím zaslouženou práci pro budoucí generace. No a já jsem byla rychlá, a tak vám děkuji za pozornost a jestli máte někdo nějaké dotazy. Dotazy nejsou, tak to vám děkuji za pozornost ještě jednou a mějte se krásně.